Tak já jsem tady na návštěvě při Bromech a tady jsme přijeli na Svatou horu. Tady je přede mnou, natáčím, je to tady krásně. No. Tady jsem poprvně, tady jsem nikdy nebyla, ale teď jsem tady strávila Vánoce až do Silvestra, tak to jsme přijeli podívat a natočím si to pěkně. Tady je vchod. Margita Stehlíková.